Jo. Klapka, pivo po páté. Tak, Jsme se vyzvali navzájem. tady s Káťou. A tak Tak jsme se nominovali. nominovali. Jsem úplně připravená. Ne, nevím, jestli to zvládnu. Tak jo. Tak budeme A závodit. pomalu. Ne, pomalu. Nezávoďte. No a tímhle videem nominujeme Honem do píto. Můžeme říct 6 jmen. 6 jmen. Takže první jméno je... Já ti dám díky vyřídí. Počkej. To zvládneš, pojď rozdejchy to. Takže my No nebudu nominujeme... blít jako Nikola Pavličková. Já jsem taková sračka, abych si poblila šatičky. Takže my nominujeme první Jan Kotek. Druhý Jakub Šmitr. Jakub Švitr. Pak třetí Martin Perný. Doufám, že to nebude nikde sdílený. A čtvrtý. No, udělej čtvrtý jméno. Adela Friedrich. Adela Friedrova. A já mám poslední Dominik Málek. Ještě jedno. Ještě jedno. Šárka Hušková. Šárka Hušková. Tak jo, tak pravidla jistě znáte, tak my se budeme těšit. Ahoj.